Dobrý den, přátelé! Víkend utekl jako voda, a máme tu nový týden, už 29. v tomto roce. A k tomu, aby se to dobře pamatovalo, je dnešní den takový kulatý dvoustý. A právě dnes má svátek Čeněk. To je mužské křestní jméno, které nemá ženskou variantu. Jméno Čeněk. Tato jeho česká podoba má i podobu latinskou a také okázalý význam. Je jménem vítězů a šampionů. Vezmeme-li za základ latinu, pak je příbuzné se jmény Vincenc nebo Viktor. Významově je mu blízké i staroslovanské jméno Česlav. Podíváme-li se na původ a význam jména Čeněk blíže, pak zjistíme, že mužské křestní jméno Čeněk je počeštělou podobou latinského jména Vincentus a jméno se vyvinulo z latinské verze jména Vincenzo, čeština ho přebrala jako Vincenc, aby následně vzniklo jméno Čeněk. Dalším variantami jména je pak i zmíněný Vincenc nebo Viktor. Význam jména vychází z latinského Vincenz, který se dá přeložit jako vítězný, vítězící nebo ten, kdo přemůže ostatní. Tak tedy, milí Čeňkové, vše nejlepší k svátku! Tak to by bylo úvodem vše, a nyní hubky dubky do kalných vod našeho i zahraničního informačního mainstreamu a hlavně mimo něj. V minulém monitoru jsem vám přinesl úvahu Jana Campbella s názvem Proměna. Byla to první část a já slíbil na příště část druhou. Sliby se mají plnit nejen o Vánocích, a tak vám teď přináším onu druhou část úvahy Jana Campbella Proměna. Příklady k zamyšlení. Ve Velké Británii, podle oficiální statistiky, zemřelo 117 lidí na indickou variantu koronaviru Delta. 50 z nich bylo očkováno. 20 dostalo podle britských úřadů první dávku vakcíny. Ukazuje se, že 59,8 lidí, kteří zemřeli na mutaci Delta, bylo očkováno alespoň jednou. Vědci nazývají takový indikátor paradoxem. Občané právě pochybují o tom, zda vakcíny fungují, zda jsou účinné. Pokud ne, tak o co jde? Ptají se citovaní čtenáři Le Figaro: O paradoxech a protikladech a umění je řešit, deficitu v současném vzdělání jsem v minulosti psal jasně a několikrát. V Německu začal spolkový úřad registrovat zprávy a pracovat na objasnění úmrtí po očkování. Zprávy přicházejí z různých zemí nehledě na skutečnost, že příznivci masového očkování se snaží popírat, někde dokonce i falšovat data. Čím více se jich však hromadí, tím obtížněji dnes je skrývat fakta. Proto sílí hlasy odborníků volajících po zastavení očkování, odpolitizování studia problému, zahájení seriózní vědecké diskuze a vyslechnutí argumentů stran. Umlčovat oponenty rozdělené vědecké a občanské společnosti v době, kdy je prokázáno, že očkovaný člověk může nejen sám onemocnit, ale také infikovat ostatní je v protikladu s principy demokracie, svobody slova a základních lidských práv. O lékařské etice nemluvě. Při očkování je nutné brát v úvahu kontraindikace, jejich seznam je poměrně dlouhý, a skutečnost, že nelze očkovat nemocné již proto, že imunita po očkování se nevyvíjí hned. To věděl mého času každý student na lékařské fakultě. I proto je nutné úplně dokončit cyklus očkování a uvědomit si, že v intervalu mezi první a druhou dávkou může neočkovaný nebo nedoočkovaný člověk infikovat další lidi. Podobně jako ten, kdo prodělal onemocnění. Každý neskorumpovaný odborník na chemické a biologické zbraně může představit důkaz, že vakcína může být stejně, podobně nebo dokonce více nebezpečná než samotný virus. V Ruské federaci se vyslovily lékařské kapacity proti povinnému očkování nehledě na politiku vlády, v jejímž jádru je pořád ještě hodně členů vlivné páté kolony. Naplní úkol a musí být aktivní, protože se blíží volby do Dumy. A nespokojenost především mladých a egoisticky naladěných občanů neznajících fakta představuje potenciální šanci na změnu politiky v Ruské federaci, i když podle mého hodnocení nereálnou. Politickou korektností infikovaná Ema pracuje pomalu a na objednávku proti Sputni. V naladěných vládách některých členských států EU, snažících se současně diskreditovat vakcínu a tím podporovat pátou kolonu. Po volbách v Německu a kritice voleb v Ruské federaci ze strany EU mnohé utichne, protože proměna v geopolitice, na bojištích a v samotné EU bude pokračovat. Proto počítám s prodloužením proti ruské hysterie a hrou se strachem. Ty staví a budou i nadále stavět do stínu možná nejdůležitější varování. Jedno z nich pochází od nejvyšší autority v oblasti virologie, francouzského nositele Nobelovy ceny za fyziologii a lékařství z roku 2008, Luca Montagnier. V rozhovoru 21. května 2021 řekl, že křivka úmrtnosti na nebo z COVID-19 prudce vzrostla ve stejnou dobu, kdy začalo masové očkování. Taková a podobná situace ve všech zemích, ve kterých se aplikuje politika dobrovolně povinného očkování a mýtů. Je to očkování, které vede k vytvoření nových kmenů a o kterém se v oficiálních médiích nemluví, nejenom v české kotlině. Výjimku představuje vedoucí lékař oddělení intenzivní péče Všeobecné fakultní nemocnice dr. Martin Balík. Ten v podstatě tvrdí to, co říkám od samého začátku pandemie strachu z COVID-19, že by se u lidí s prodělaným COVID-19 měla před očkováním zkoumat hladina protilátek. A že by se neměli očkovat lidé, kteří krátce předtím nemoc prodělali a epidemie neskončila. Doktor Balík to považuje za nebezpečné. Naposledy se ohradil proti postupu Ministerstva zdravotnictví, které od 25. června umožnilo podání vakcíny všem pacientům s COVID-19 okamžitě po ukončení povinné izolace. Při důvodném podezření, že má člověk dostatek protilátek, by se jejich skutečný stav měl před očkováním zjistit. Problém je totiž v tom, že pokud má Luke je pravdu, znamená to, že očkování proti COVID-19 může přispět k růstu pandemie. Virus může navíc mutovat a bude odolnější. Objevily se již kmeny Delta a Delta Plus, ale i Kalifornia a nový virus v Rusku. Ten VHO odmítla nazvat ruským virem. Ví asi dobře, proč tak udělala nehledě na skutečnost, že všechny mutace jsou velice virulentní, infikují mladší lidi, nejsou smrtelnější, ale schopné vyvolávat strach? Ten hra je v každé válce a je jedno, o jaký typ války se jedná, jednu z hlavních rolí. Proto moc se strachem ztráty moci v zádech potřebuje zastrašenou společnost s nekriticky myslícími občany a mít ji pod kontrolou. Před několika dny se přihlásili ke slovu další lékaři, kterým se podařilo proniknout do informačního pole a říkali podobné. Například šéf Berlínského institutu Roberta Kocha řekl, čím více očkování provádíme, tím více mutací budeme mít. Podle analytiků Berlínské klinity Charité bylo objeveno více než 12 000 mutací koronaviru. Již v Novosibirsku před téměř 40 lety jsem dostal na cestu životem od akademika Vláji Petroviče Kaznačejeva a jeho kolegů, že během epidemii je očkování nepraktické a riskantní, že průběh očkování bez symptomů závisí na zvláštnosti imunity každého člověka, že nemocní bez symptomů mohou infikovat mnohem více lidí než ti se symptomy. Jinými slovy, a zjednodušeně formulováno, tolerantnost imunitního systému k virům je nevyspytatelná. Již proto značný počet monokloárních protilátek, které byly vyvinuty proti dnes známým mutacím, buď v důsledku nemoci nebo v důsledku očkování, nemůže správně působit. Výsledkem je pokles účinnosti vakcíny například proti indickému kmeni 1,5 až 2,5 krát. Proto i Forbes spíše. země s nejvyšší mírou očkování na světě, včetně čtyř z pěti nejvíce očkovaných, bojují proti šíření ohniska koronaviru, které je na obyvatele vyšší než prudký devastující výskyt Indie, což je trend, který nechává odborníky pochybovat o účinnosti některých vakcín. A pozorovatelé portálu World Net Daily docházejí k závěru, že existuje vztah mezi zahájením očkovací kampaně a zvýšením počtu úmrtí, a zároveň naznačují, že tyto údaje nejsou k dispozici v oficiálních statistikách. A nabízejí vysvětlení: To nezapadá do oficiálního příběhu o vakcínách. Proto se rozhodli tento příběh vymazat úplně. Nepříjemné otázky. Z mnoha nabízených otázek nabízím dvě. Jaké očkování moci odpovídá, nebo by mohlo odpovídat proklamovanému cílu zastavit pandemii? Existuje nějaký jiný cíl než ten oficiálně proklamovaný? Jsem samozřejmě daleko od toho, abych si myslel a dokázal, že každý, na kom závisí politika boje s COVID-19, sleduje nějaké ze skrytých nebo osobních cílů. Že ale existuje oficiálně proklamovaný a neproklamovaný cíl, dokazují logické myšlení a základní znalosti analytické práce. Dokazuje to i existence lidí, kteří mají jiné cíle a nemají problém s jejich sdílením ve světě. Dokazují to sami a dobrovolně, bez studu a skrývání. Klaus Schwab, zakladatel a prezident Světového ekonomického fóra, je jedním z nich. Jasně a srozumitelně sdělil: Pandemie nám dává šanci, představuje vzácnou, ale omezenou příležitost přemýšlet, znovu objevit a restartovat náš svět. Někteří lídři v oboru a vyšší vedoucí pracovníci mohou být v pokušení srovnávat restartování s restartováním v naději, že se vrátí do normálu a obnoví to, co fungovalo v minulosti. Tradice. Osvědčené postupy a obchodní praktiky. Stručně řečeno, návrat k práci jako obvykle. To se nestane, protože se to nemůže stát, dokud nezačne trvalé hospodářské oživení. To se nestane, dokud nebude nalezena vakcína. Problém je v tom, že máme více vakcín, než si jeden mohl před rokem představit. Ale konec EPOSu nejen nepřišel, ale ani se neočekává. Evropská unie, Ruská federace a Česká republika a další státy se stále spoléhají na očkování. A pokud má pravdu, Luc Montagnie a další vědci potvrdí se výskyt nových kmenů a na podzim bude oznámen nový lockdown. Nenadarmo slovinský premiér již varoval, že Evropa se musí připravit na čtvrtou vlnu koronaviru. Proto byla zahájena nová informační a psychologická kampaň včas před volbami v Německu, Ruské federaci a České republice a jinde jako součást probíhající války za proměnu systému a proměny hodnot. Ve válce, podobně jako ve volebních kampaních, se lže jako nikdy. Neboštík Winston Churchill hlásal, že lež oběhne půl světa dřív, než má pravda příležitost si natáhnout kalhoty. Adolf Hitler řekl, že obrovské masy lidí mnohem snáze uvěří velké lži než malé. A Albert Einstein konstatoval, že lež se nastoluje jako světový řád. Ve vznikajícím novém světovém řádu, podle receptu Velkého resetu a rady inkluzivního kapitalismu, je lež známkou a současně prohloubením plánovaného odcizení člověka. Ten tvoří část a proto současně i oběť, například turismu. Jemu předpověděl osud právě Klaus Schwab se slovy Až 75% nezávislých restaurací nemusí odolat následným výlukám a sociálnímu distancování. Uzavření se dotkne nejen restaurací a jejich zaměstnanců, ale také všech podniků působících v této oblasti. Dodavatelů, zemědělců a řidičů nákladních vozidel. Proto se přirozeně nabízejí otázky: Není drastický nárůst omezení, včetně důsledného povinného očkování, součástí projektu Velký reset? Jak souvisí omezení občanské společnosti s úkoly definovanými v ústavě a s přísahou politiků? Ti mají přece posilovat suverenitu hospodářský rozvoj a zvyšovat blahobyt obyvatel. Nabízí se ale i vzpomínky například na Ralfa Waldo Emersona, amerického filozofa, esejisty a básníka. Být sám sebou ve světě, který se neustále snaží z vás udělat někoho jiného, je největším úspěchem. A také na Artura Konena Doyla, skotského lékaře a spisovatele. Je to má stará zásada, že jakmile vyloučíte nemožné všechno ostatní, co zbude, ať je to jakoli nepravděpodobné, musí být pravda. A pokračování tedy třetí část zase příště. A teď tu mám něco z primy. Mutace epsilon děsí svět. Umí obejít očkování, přitom takřka měla vymizet. Světová populace se již dlouhé měsíce úspěšně očkuje proti zákeřné nemoci COVID-19. Přesto se ukazuje, že v boji s koronavirem stále není vyhráno, a to především kvůli šíření nevyspitatelných mutací. Ty si stále častěji hledají cestu, jak očkování obejít. Mezi ně patří i takzvaná kalifornská varianta, která získala pojmenování epsilon, v jejímž genomu se vyskytují hned tři mutace a v některých případech dokáže překonat již vybudovanou imunitu. Obávaná varianta však již ve světě zásadně vymizela a svého vrcholu totiž dosáhla v Únoru. Variantou Epsilon se mohou teoreticky nakazit také plně očkovaní lidé. Má totiž mutace hned na třech spike proteinech, které mohou překonat protilátky vytvořené vakcínami. Upozorňují na to výzkumníci University of Washington. Přesto není varianta více nakažlivá než původní varianta koronaviru. Popularizátor vědy vědátor však upozorňuje, že je neutralizace protilátek podobná jako například u jihoafrické mutace, proti které však třeba vakcína společnosti Pfizer účinkuje jen z 75%. Lze tedy říci, že proti mutacím má relativně dobrou účinnost. Přesto podle odborníků mohou být vakcíny na bázi mRNA Vůči mutaci Epsilon podle studie účinné pouze mezi 50 až 70 Přitom jsou právě tyto vakcíny, kam spadá, kromě Pfizeru i Moderna, všeobecně vůči mutacím odolnější. Pozitivní zprávou je, že varianta Epsilon, která se poprvé objevila v minulém roce v Kalifornii, postupně spíše vymizela. Svého vrcholu dosáhla v únoru, poté obrazně řečeno v souboji s ostatními mutacemi prohrála. Přitom ještě v únoru stála varianta Epsilon za přibližně 15% případů ve Spojených státech. Jak informuje web Independent, dnes je to již méně než procento. Důvodem je, že přestože dokáže překonat protilátky, není více nakažlivá než jiné mutace nemoci COVID-19. K epsilon variantě se vyjádřil také český biochemik Jan Konvalinka, který tvrdí, že by vakcíny měly proti mutaci stačit. Když to řekl Konvalinka, tak je to směroplatné, i když ten článek je plný oxymoronů. Ale nakonec můžeme říct, hurá, zvítězili jsme. A ta cena, totiž že jsme měli víc než půl roku zavřený stát, je naprosto mizivá. To stojí za zaznamenání a aplikaci do všech oborů lidského čnění. Možná, že kdybychom proti autonehodám bojovali tím, že úplně zavřeme silnice, tak by to taky fungovalo. Výhodou v boji proti autonehodám je to, že se naštěstí neumějí sami šířit a mutovat. Nová varianta s názvem CAL.20C závolce B1 427 b 1429 později podle WHO přejmenována byla na příjemnější epsilon. Nějak mám pocit, že všechny ty mutace jsou z Řecka. Co všechno jsme tu už měli? Alfu, betu, gamma, deltu, teď epsilon. Pak může přijít zeta, eta a téta, a tak můžeme pokračovat dalšími 15 až k omeze. A dáme si něco, co na toto navazuje a podíváme se prostřednictvím serveru vaše věc do irských pubů. Pro mnohé to bude naposled. Irská vláda prosadila totiž novelu zákona, která umožní gastronomickým zařízením znovu otevřít prostory pro zákazníky nikoli ovšem pro všechny. Restaurace, kavárny a puby budou moci využívat pouze ti, kteří za posledních šest měsíců prodělali onemocnění COVID-19 nebo byli proti němu plně očkováni. Takové omezení bude platit do 9. října. Minulý týden návrh v parlamentu představil místopředseda vlády a minister pro podnikání, obchod a zaměstnanost Leo Varadkar. Alternativou k navrhovanému opatření je podle něj ponechání uzavřených stravovacích zařízení, dokud Irové nedosáhnou kolektivní imunity. Vládní návrh rozdělil dolní komoru parlamentu, ale nakonec získal většinu 74 hlasů. Proti hlasovalo 68 poslanců. Nyní by ministerstvo mělo urychleně vydat prováděcí vyhlášku. Jak napsal portál Irish Times, vláda si přeje, aby k tomu došlo co nejdříve a aby sektor stravování začal fungovat podle nových pravidel nejpozději 26. července. No prosím, je to zákon. No řekněte, není to něco jako norimberské zákony? A ještě jeden dotaz. Kdy pak to asi dorazí i k nám v zákonné podobě? A pojďme do Francie. Tam nás zavede necenzurovaná pravda. Ještě máte v paměti loňský požár katedrály ve francouzském městě Nantes, která byla zapálena rvanským přistěhovalcem? Co se ovšem stalo se žhářem po jeho dopadení? Emmanuel A., dobrovolník, který přiznal, že zapálil katedrálu v Nant, brzy ráno 18. července 2020 byl nedávno propuštěn pod soudní dohledem. Dne 26. července 2020 se dobrovolník z dieceze přiznal a byl umístěn do předběžné vazby. Poté byl obžalován z poškození a zničení nemovitosti požárem a se ho umístil do předběžné vazby. Emmanuel K., 39-letý Rwandian, přišel do Francie v roce 2012. Tento oltářní sluha pracoval pro diecézi čtyři nebo pět let. Žil v domě se členy duchovenstva v Nánt a den před požárem měl na starosti uzavření katedrály. Pro členy diecéze byl jeho čin nečekaný, obzvláště když neměl žádný záznam v trestním rejstříku. Členové katolické komunity v Nant ho popsali jako užitečného, dostupného a spolehlivého. Muž údajně zapálil katedrálu ze zoufalství. Několikrát se prý pokoušel s podporou dieceze svůj pobyt legalizovat, avšak neúspěšně. Emmanuel A. obdržel v listopadu 2019 příkaz k opuštění francouzského území bez možnosti se proti rozhodnutí dále odvolat. Muž při výslechu před vyšetřujícím soudcem přiznal, že založil tři požáry v katedrále – na velkých varhanách, malých varhanách a v elektrické skřínce. Za svůj čin mohl Afričan strávit ve vězení až deset let, ovšem nakonec byl kvůli údajným psychickým problémům, kterého měli k činu dohnat propuštěn ani ne rok po zatčení. Já nevím, jak je možné, že se nad tím někdo pozastavuje. Samozřejmě, že ten, kdo zapálí křesťanský chrám nebo na ulici pobodá chodce, či znásilní někde nějakou ženu a je muslim, tak je psychicky nemocný. To dá přece rozum. Teroristé jsou přece ti, kteří vystrčí na hýzadek na vojenskou kolonu, přimalují na billboard tykadla nebo napíší na netu otázku, jak vám chutná vaše medicína. A nyní se podívejme do Ruska na jednu podivnost. Aeronet přinesl článek o tom, jak kdo si ukradl část návěstidla na ruské železniční trati. A k tomu Aeronet přidal i video. Ten článek přetiskl kde kdo, a já vám nabídnu zkrácenou verzi, tak, jak ji otiskl zvědavec pod titulkem: Proč kradou američtí diplomaté v Rusku železniční návěstidla? Autorem tohoto článku je Vladimír Stvora. Ale každému, kdo má tu možnost, doporučuji ten aeronet si otevřít, když už kvůli ničemu jinému, tak kvůli tomu videu se to jistě vyplatí. Tak pojďme na to. Je to celé divné. Aeronet přišel s dalším senzačním článkem, ruská FSB natočila zaměstnance americké ambasády v Moskvě při sabotáži železničního návěstidla na křižovatce železničních tratí ve Tverské oblasti. Kousek z něj ocituji. Ruské kontrarozvědce FSB se povedl další mistrovský zářez. Po nedávném odhalení spiknutí a plánu na zavraždění běloruského prezidenta Alexandra Lukašenka se ruské FSB podařilo přímo na kameru natočit zaměstnance amerického velvyslanectví v Moskvě při páchání sabotáže a pokusu o terorismus, který mohl mít stovky obětí. Ruská FSB včera uveřejnila záběry z železničního přivaděče a křižovatky železnic nedaleko města Ostaškov ve Tverské oblasti asi 300 kilometrů severozápadně od Moskvy. Článek dále pokračuje spekulací, že američané možná ukradli návěstidlo za účelem jeho okopírování a namontování snímacích, skenujících zařízení, takto upravená návěstidla by pak američtí diplomaté montovali po večerech u různých tratí, aby měli přehled, co ruské vlaky vozí. Zní to dost šíleně, ale úplně se to vyloučit nedá. Ostatně podobné pokusy tady byly. Vys například článek pana Babáčka z roku 2011. Bude Irán další obětí války o ropu? Kde se píše? Podle Sejmura Hershe se v utajené zprávě z konce roku 2010 psalo, že vojáci z amerických speciálních jednotek ve spolupráci s najatými iránskými agenty Umístěvaly už od roku 2004 senzory maskované jako dopravní značky a cihly na místa, kudy američané předpokládali, že je dopravován obohacený uran k jeho dalšímu tajnému obohacování na koncentrace potřebné pro výrobu atomové bomby. Senzory byly umístěny poblíž Teheránské univerzity, kde, podle New York Times, Řekl Shahram Amiri, že je centrum iránského vývoje atomové bomby. Nejprve jsem si myslel, že je to čistě nesmysl. Tak blbí by snad američané nebyli. Ale dva odkazované články na rt.com opravdu o tom případu referují. Tón jejich zpráv je ovšem méně senzační. Pro jejich krátkost je uvádím v plné znění. Pevní článek uvádí vykolejení vztahů. Zaměstnanec americké ambasády obviněn z krádeže návěsti na ruské železnici a z ohrožení života cestujících. 12. července 2021 Ruské ministerstvo zahraničních věcí se domnívá, že za zmizením železničního návěstí na začátku letošního roku stojí zaměstnanec velvyslanectví Spojených států v Moskvě, a uvedlo, že krádež mohla mít smrtelné následky. Mluvčí diplomacie Maria Zacharovová v pondělním projevu uvedla, že k incidentu došlo na jaře letošního roku a že z železniční křižovatky u vlakového nádraží Ostaškov nedaleko města Tver u Moskvy zmizela návěstí se šipkovým ukazatelem. Policie podle očekávání provedla šetření a na základě kamerových záznamů zjistila, že návěstí odnesl neznámý asi 30-letý muž a uložil do kufru svého auta, uvedla. Podle ní vozidlo na sebe upozornilo tím, že mělo červenou diplomatickou značku. Ve stejný den bylo úplně stejné auto s úplně stejnou registrační značkou zastaveno dopravními policisty v Tverské oblasti za porušení pravidel silničního provozu. Řídil ho zaměstnanec americké ambasády, pokračovala Zacharovová. V kuriozním případě, kdy život napodobuje umění, uvedla paralelu mezi tímto incidentem a hrou ruského spisovatele Antona Čechova, zloděj, v níž je muž obviněn z krádeže kovových matic na železnici. Nicméně při vší kurioznosti situace a podobnosti jejího děje s touto povídkou, uvedla Zacharovová, nebezpečí, kterému američan vystavil životy a bezpečnost cestujících ve vlaku, není vůbec směšné. Podle úřednice bylo návěstí ukádeno z rušného křižovatkového uzlu, kde hrozilo reálné nebezpečí. Pokud by chybějící ukazatel nebyl rychle objeven, mohly být následky údajného jednání diplomata katastrofální. Všimněte si žádné velké obvinování. Článek je podivně střízlivý, ačkoliv počínání amerického diplomata zakládá jasně na obvinění z obecného ohrožení a mohlo by se jednat i o formu terorismu. Nepochybuji ani vteřinu o tom, že být to obráceně. Američané by tato obvinění okamžitě vznesli, a provinilec by už hnil v americkém gulagu imunita, neimunita. A zde je druhý článek. Americký diplomat v centru skandálu s krádeží železničních značek byl Washingtonem povolán zpět, aby se vyhnul obvinění v Rusku, tvrdí Moskva. 13. července 2021, 11 hodin 18 minut. Americký vyslanec, obviněný z ohrožení života tím, že rozbil a ukradl železniční značku z rušného vlakového uzlu, raději opustil Rusko a vrátil se domů do USA, než aby čelil případnému trestnímu stíhání uvedli představitelé Moskvy. Mluvčí ministerstva zahraničí Maria Zacharovová v rámci rozhovoru pro spravodajský pořad vysílaný v úterý na YouTube vysvětlila, že ruská vláda kvůli incidentu, který se odehrál loni na jaře, vydala protest do Washingtonu. Den předtím ministerstvo zahraničí oznámilo, že úřady mají důkazy potvrzující, že za krádeží signálu železničního ukazatele skřižovatky u stanice Ostaškově, nedaleko středoruského města Tver, stojí zaměstnanec americké diplomatické mise v Moskvě. Na videozáznamu, který má RT exkluzivně k dispozici, je vidět, jak muž, o něm se tvrdí, že je americkým diplomatem, ukazatel odtrhává. Podle úřadu se jednalo o důležitý prvek infrastruktury a jeho odstranění ohrožovalo životy cestujících ve vlaku. Podle Zacharovové se Washington rozhodl dotyčného zaměstnance ambasády odvolat, protože by bylo nutné zbavit ho diplomatické imunity, a to vzhledem k formální protestní notě z Moskvy. Dodala, že žádosti o prošetření incidentu vydali i orgány činné v trestním řízení v zemi. Místo spolupráce při vyšetřování ho prostě poslali domů, řekla. Zatímco oficiální žádosti o komentář na americkém velvyslanectví zůstaly bez odpovědi, zpravodajská televize NTV s odvoláním na anonymní zdroje označila amerického diplomata, který je v centru sporu za Parkera Wilsona. Uživatel se stejným jménem má na webových stránkách pro vlakové nadšence umístěno značné portfolio fotografií z ruských železnic, včetně řady snímků z Ostaškova, kde se incident odehrál. Na klipu zachycujícím údajnou krádež je vidět podezřelý, jak nese přes rameno fotoaparát. Zacharovová již dříve uvedla paralelu mezi tímto případem a hrou zloděj ruského dramatika Antona Čechova. Podívejte se na natočené video, které ruská strana zveřejnila. S vysokou mírou pravděpodobnosti se incident opravdu odehrál tak, jak je vylíčeno. Pak ovšem vzniká několik otázek: Proč to američané dělají tak nekonečně hloupě? Pokud by chtěli návěstí zničit či ukrást, proč na to nenajeli nějakého z místní opozice a páté kolony, platí si jich dost. Někoho s autem s ruskou značkou a ne s diplomatickým číslem. Za druhé, pokud nejel ničit, co dělal americký diplomat 300 km daleko od Moskvy? Za třetí, pokud jel ničit, proč si nevybral něco blíže, Muselo mu být přece jasné, že auto s diplomatickou značkou tak daleko od Moskvy zbudí pozornost. Za čtvrté, jak je možné, že existuje celkem dokonalý videozáznam celého ničení a krádeže pořízený 300 km od Moskvy dokonce s přiblížením. Opravdu to měla FSB pod palcem a dotyčného diplomata sledovala? Pokud ano, tak jak je možné, že si ten američan nevšiml, že je sledován? Celou cestu? Za šesté, jde o opravdu nebezpečný čin obecného ohrožení. Proč je tón ruských médií tak utlumený a téměř smířlivý? Vždyť to je z americké strany jasná diverze. Za sedmé, čin se stal na začátku roku. Proč rusové čekali sedm měsíců s jeho zveřejněním? Za osmé, proč rusové dovolili Parkeru Wilsonovi, pokud je to on, opustit zemi. Já vím diplomatická imunita, ale tohle je vážné. A za deváté, Parker Wilson má opravdu na internetu mnoho neskrývaných obrázků ruských železnic, uvedených pod svým jménem. Na Pinterestu, na Flickru a i jinde pořizuje snímky zimní transsibirské magistrály, Jde o neškodné hobby milovníka ruských železnic? A za desáté, jak je možné, že o tom všechna světová média tak třeskutě mlčí? Být to naopak, máme to na talíři 24 hodin denně. Na poslední bod bych odpověď znal. Nehodí se to do krámu. A co se nehodí do krámu, jako by nebylo. O tom se přesvědčujeme dnes a denně. Ale stále zůstává mnoho otázek a žádné odpovědi. Ale tak už to v našem světě chodí. Je nejvyšší čas přestěhovat se do českých luhů a hájů. Vyznamenání od sudeckých Němců. Bývalý ministr kultury Daniel Hermann Převzal v sobotu v Mnichově na německém sjezdu evropskou cenu Karla IV., která je nejvyšším vyznamenáním sudeckých Němců. V děkovném projevu Herman označil cenu za podporu v budování přátelství mezi Němci a Čechy a vboření vzájemných předsudků. Herman rovněž varoval před upřednostňováním krátkodobých národních cílů na úkor celoevropské svobody. Hermanovi popřál nejen šéf sudeckých Němců Bernd Posselt, který někdejšímu ministrovi cenu předal, ale také bavorský premiér Markus Söder z CSU. Podle Posselta je Herman vzorem pro řadu lidí, kteří se stále ještě bojí podívat na pravdu historie. Vyznamenání si velice cením a chápu ho jako velkou podporu mého příspěvku, pro německo-české porozumění a přátelství mezi Němci a Čechy, pro boření předsudků a pro prohloubení další spolupráce, řekl Hermann. Ještě krátce předtím, než se měl účastnit sobotního slavnostního ceremoniálu v Mnichově, kde převzal tu pochybnou sudeto německou cenu Karla IV., se rozplýval nad tím, co vše pro něj takové ocenění znamená. V roce 2016 se jako první člen české vlády zúčastnil sudeto německého sjezdu a na tehdejším setkání v Norimberku oslovil sudecké Němce Milí Krajané, což šéf sudeto německého krajanského združení Bernd Posl často připomíná. Hermann v rozhovoru na okrajinějšího sjezdu řekl, že oslovení Milí Krajané považuje za logické a správné. Tak to vypadá, když se předvedou opět atrapy ze skanzenu německého nacizmu Posselt a Hermann. Dát a především převzít toto kvazi vyznamenání a ještě za něj poděkovat, navíc za dobu, kdy byl ministr a dobré vztahy, kdo pak asi soustavně vznáší požadavky vůči druhé straně? Kdo neustále chce prolomit dekrety prezidenta republiky nesprávně sice nazývané, ale o to hojněji používané právě sudeťáky Benešovými dekrety. Žvásty o narušení staletého soužití Němců a Židů. Jako vždy to bude tak, že hodný Němec vlastně za nic nemůže. Časem se ještě asi dozvíme, že to zavinili Židé, protože Němce provokovali a plynové komory byly jen plynové kotelny a že Židé jako obsluha s nimi neodborně manipulovali, a úmrtí byla vlastně pracovními úrazy. Podívejte se do knihkupectví. Tam, když se budete zajímat o literaturu na téma druhé světové války, tak vám naservírují kvanta rozumů o všech možných německých esech, která se vyznamenala na všech myslitelných místech Evropy a ve všech myslitelných druzích zbraní, od Normandie až po Stalingrad. Stále se u nás mluví a točí dokumenty a filmy o odsunu chudáků sudeckých Němců, ale aby někdo natočil německá potažmo sudeťácká zvěrstva z roku 1938 při německém záboru pohraničí, jak tahle odnož Germánu říká sudet, to se samozřejmě nenosí. Ve škole mi o tom kdysi dávno řekli, pak mi o tom vyprávěla babička a maminka. Kdybych byl ve stejné situaci jako ti dnešní mladí s vymytými mozky, tak o tom budu vědět stejné prd jako oni. Už jen chybí, aby se takový jako on omluvili za popravu K.H. Franka a za to, že naši lidé bojovali během války proti německým nacistům na východní i západní frontě. A nakonec by to mohla korunovat omluva za atentát na Reinharda Heydricha. Na druhou stranu se tomu Herr Manovi moc nedivím. Přátelství s Herr Posltem by se mu mohlo obzvláště v budoucnu hodit. A navíc to vyznamenání od něj je určitě záplatou na poranění jeho duše po tom, co nedostal naše státní vyznamenání jeho strejda. Takže popřemýšlejme. Her Posselt a her Man und her Bělobrádek a k tomu nulová reakce lidovců na aktivity svých nedávných elit. A připočtěme k tomu dalšího soukmenovce jistého fialu toho času zliknutí předsedu modrostarčí strany ODS. Ten se s nimi taky velice rád bratřil. A ti všichni dnes tvoří jedno uskupení. No bodejť by ne. Jak říká staré české rčení, vrána k vráně. V tomto případě modrá straka k černoprdelníkovi sedá a topáci tvrdí muziku. Jak tak na to koukám, tak už ani nepotřebují děla a tanky, stačí místní zráci. Takový odpudivý čurdové. Nevíte někdo, jestli se náhodou u nás neuděluje vyznamenání Emanuela Moravce? Ale jedno za pozornost rozhodně stojí. To vyznamenání přišlo v pravý čas. Před volbami. A teď krátce z dnešních parlamentních listů. Politolog Josef Mlejnek ve své glose má za to, že Tomio Okamura se svým hnutím svoboda a přímá demokracie může v podzimních volbách uspět. Podle Mlejnka může uspět i proto, že se nebojí vyjádřit k tématům, o kterých politici tradičních stran raději mlčí z obavy, aby náhodou někoho neurazili. Tomio Okamura před pár dny zahájil svou předvolební jízdu s kamionem SP promluvil v Praze, kde jeho akci střežilo několik policistů a podle politologa Josefa Mlejnka může Okamura svou jízdu zakončit s úspěchem zisku nových poslanců. Může uspět především díky tomu, že se nezdáhá vyjadřovat se ke kulturním válkám dneška o nebinární osoby, o registrovaném partnerství a tak podobně. Západ, k němuž odkazuje hlavně koalice spolu, nezamrzl ve stavu v době studené války či krátce po ní. Sám se otřásá v základech. Nizozemská básnířka Marieke Lukas Rineveldová se definuje jako nebinární osoba, tedy muž i žena zároveň, ale nevím, zda jsem to pochopil správně. Svou americkou kolegyni Amandu Gromanovou již proslavilo vystoupení na Bidenově inauguraci, však překládat nemůže, jelikož k tomu postrádá tu správnou barvu kůže. Tak to má být ten vysněný západ. Kvůli tomu jsme cinkali v listopadu klíči, napadne mnohé. Včetně mnoha zásadních odpůrců Tomy a Okamury podotkl Mlejnek v komentáři pro Lidové noviny. Může navíc poukazovat na to, že má podporu části katolické církve, když za něj v Praze kandiduje správce Dukova Facebooku Josef Nerušil. Podrobit ho kritice je relativně snadné. Obtížněji realizovatelné poučení z podivného registrovaného politického partnerství Duky, Nerušila a Okamury by ale mohlo znít následovně. Pro západní demokraté by už měli konečně přestat strkat hlavu do písku a zaujmout v konfliktech, které zmítají moderními západními společnostmi, nějaký konkrétní postoj. Jinak budou jen přilévat naftu do nádrže Okamurova SPD uzavřel Mlejnek. Jen dodám. SPD se dnes profiluje velmi pozitivně, jako hlas rozumu. A protože valná většina lidí má dost ideologického balastu, který v mnohem připomíná předlistopadovou éru, proto je hlas SPD čím dál víc přitažlivější. Hlas rozumu proti propagandě a manipulacím je přitažlivý, dokonce i správný pro zdravý rozvoj země. A na řadě je poslední příspěvek. 15. tedy minulý čtvrtek na svém blogu na i dnes uveřejnila Kateřina Lhocká svou úvahu pod názvem Piráti při vyvracení lží tak trochu lžou. Ten blog jsem si přečetl až poté, co jsem měl monitor už uzavřený, takže se to do něj nevešlo. Dnes to napravím, nep na aktuálnosti, to nějak nestratil. Tak tady je. Piráti se chtějí zbavit nálepky strany pro mladé a v honbě za voličskými hlasy se snaží oslovit i seniory. Dokonce pro ně vytvořili webový projekt, kde se mimo jiné pokoušejí vyvracet některé lži, v uvozovkách lži, které o nich kolují. Projekt se jmenuje Senioři na palubě a vymítání nepravd lze najít v části s názvem Košík Lží. Je rozdělena do tří tematických okruhů Piráti a seniori, Piráti, Upechlíci a Muslimové a další lži o pirátech. A celé to vypadá jako seriózní a sympatický pokus uvést na pravou míru různé výmysly a dezinformace které se o nich údajně šíří. Kdyby to nemělo jednu zásadní vadu na kráse, piráti se pokoušejí udělat ze seniorů úplné hlupáky. V první části vyvracejí takové fámy, jako třeba, že chtějí lidem na 70 let brát nejen řidičáky, ale i volební právo vystranit je z domovů a nastěhovat tam mladé, odpírat jim jinou než jen základní zdravotní péči, a pak je ukládat do společných hrobů. Nevím jak vy, ale já nikdy nic podobného neslyšela ani nečetla, což samozřejmě nevylučuje, že něco takového skutečně někdo někde neplácnul. Jsou to ovšem bláboli, nad kterými si musí člověk klepat prstem na čelo tak, že si v něm udělá důlek. Podobné zaručené zprávy se však šíří prakticky o každém, kdo je na veřejnosti vidět. Nejrozumější je na ně nereagovat, protože tím se jim pouze dostává nezasloužené publicity. A tak tím, že je zařadili do košíku lží, nemohli piráti pro jejich popularizaci udělat víc. Nějak se mi to ale nezdá, že by jim to nedocházelo, tak tím nejspíš sledují něco úplně jiného. Podle mě chtějí mezi lidmi vytvořit dojem, že o nich jejich konkurenti šíří systematicky nepravdivé informace. Aby pak mohli jednoduše označit zaleš i to, co je ve skutečnosti pravda. V druhé části se Piráti věnují lžím, v úvozovkách lžím, které o nich kolují v souvislosti s migrací. Tak třeba proti tomu, že souhlasí s kvótami a jsou pro přijímání migrantů, se ohrazují těmito slovy. Pirátskými poslanci v Evropském parlamentu nikdy nebylo navrhováno evakuovat všechny migranty z Libie, zrušit libijskou pobřežní stráž a tak dále. To jsou zjevné lži, šířené s úmyslem pirátskou stranu poškodit. Taky máte pocit, že to sice odpověď je, ale nikoliv na otázku jste pro povinné kvóty a přijímání migrantů. Je proto na místě se ptát, proč nevysvětlují svůj postoj k migraci stejně jako na svém webu? Problémy ale nezmizí, dokud bude panovat v oblasti migrace chaos a nebudou nastavená srozumitelná, vyvážená a hlavně efektivní opatření na celoevropské úrovni. Odmítáme povinné přerozdělovací kvóty, chceme funkční mechanizmy. Místo stavění plotů či povinných přerozdělovacích kvót chceme, aby nelegální migraci předcházel a naopak prosazoval férová a smysluplná pravidla pro migraci legální. Takže nám tu vlastně říkají, že problém nelegální migrace je řešit její legalizací, čímž se zároveň vysvětluje, proč na otázku svého postoje k této záležitosti odpovídají v košíku lží tak, jak odpovídají. Ovšem na pravé manipulační mistrovství narazí čtenář až v části nazvané další lži o pirátech. Hned té první vyvracejí to, že Ivan Bartoš chce, aby dva lidé žijící ve velkém bytě platili zvláštní daň nebo k sobě ubytovali další dva lidi. Tento výrok opravdu pravdivý není. Piráti jen zamlčují, v čem jeho nepravdivost spočívá. On totiž s myšlenkou zdanit nadměrné metry nepřišel Ivan Bartoš, ale Tomáš Kapler. Piráti se tak na základě této nepřesnosti snaží vytvořit dojem, že s nápadem pumpnout lidi vlastníci větší byty nikdy nepřišli. Docela slušná manipulace, že? Podobně si počínají i při vyvracení lží, že je pan Bartoš členem Antifa. Jenomže to o něm nikdo netvrdí, Pirátskému předsedovi je totiž předhazováno pouze to, že tomuto extremistickému hnutí vyjádřil halením se do jeho vlajky podporu. Pirát jej brání těmito slovy. Vlajku, kterou vlastní, koupil v berlínské čtvrti Kreuzberg a považuje ji za historický symbol odporu německé společnosti proti nastupujícímu nacizmu ve 30. letech. V tom případě by měli ale vysvětlit, proč se tedy nehalil do vlajky předválečné antifašistiše akcion, ale do vlajky současné antify? Takže to totiž zní stejně věrohodně, jako kdyby nějaký nácek obhajoval halení se do vlajky s Hakenkrajcem tím, že svastiku považuje za historický symbol odporu tibetské společnosti proti čínské nadvládě. Piráti zkrátka při vyvracení lží mlží, kličkují, manipulují a někdy i bezostyšně lžou. Možná někdo namítne, že to není na naší politické scéně nic výjimečného, to je pravda. Ovšem, piráti jsou některými lidmi prezentováni jako ti, co přinášejí pozitivní společenskou změnu, znamenající zlepšení politické kultury jenomže to by nesměli oblbovat lidi stejně jako ti ostatní. Mám otázku. Piráti při vyvracení lží tak trochu lžou. Opravdu jen tak trochu, paní Lhocká. V zásadě se ale dá s těmito jejími názory souhlasit, včetně věty, cituji, nevím jak vy, ale já nikdy nic podobného neslyšela ani nečetla, což samozřejmě nevylučuje, že něco takového skutečně někdo někde neplácnul. Připadá mi to jako jisté bagatelizování. Samozřejmě plácnul a toho plácání bylo vícero. Stačí se podívat na jejich uniklou korespondenci, na jejich debatní fóra, na to, jak se vyjadřuje a jaké má názory základ na jejich podpory, mimo jiné ku příkladu to, že dědická daň by měla být 100%. Což v tom výčtu plácání nějak není. Z toho je zřejmé, že následující věta a opět cituji Jsou to ovšem bláboli, nad kterými si musí člověk klepat prstem na čelo, tak, že si v něm udělá důlek je zase blábol autorky. Asi má něco s ušima a očima, když to neslyšela a nečetla. Ale jak jsem řekl, ano. Ten, kdo to trochu sleduje, zřetelně vidí, že ta pirátská holota se snaží lhaním a překrucováním faktů mlžit. Prostě nějak přikrýt tu hnusnou faleš a vlastně zrádné fašistické úmysly, které s obyčejnými lidmi mají. Že ty smažky se zamotávají stále více do vlastních lží, že si sami naběhli na své vlastní vidle, na kterých jsou vystaveny skvosty jejich myšlenek. Takže znovu stejná otázka jako na začátku, tak i na závěr. Piráti při vyvracení lží tak trochu lžou. Opravdu jen trochu? Tak si dejte pozor, paní Hodská. Mohlo by se vám stát, že vám piráti změří odběr elektřiny. Nedá se nic dělat, přátelé. Blíží se konec monitoru. Mohu vás. Kteří monitor posloucháte pravidelně, ubezpečit, že se sice blíží konec monitoru, ale jen toho dnešního. Ve čtvrtek se do toho dáme znovu. Do té doby se toho zase uděje spousta, takže materiálu vhodnému pro mikrofon monitoru určitě bude dost. Než ovšem řeknu to klasické nashledanou, tak bych uvedl dnešní písničku byla tu řeč o pirátech a vlastně i o jejich soukmenovcích. Takže pozor, volby se blíží a je nesmírně důležité se jich zúčastnit. Jděte k ním a vysvětlete i těm, kteří k volbám jít nechtějí a jel hostejno z jakého důvodu, že tak mají učinit, protože by se mohlo stát, že svou neúčastí na nich, svým nezájmem o ně, mohou na pomoci tomu, že tyto volby budou poslední, neboť se může vrátit doba, kdy volbami bude označována povinná schvalovačka, jako v dobách minulých. A všichni se u té volební urny zachovejme tak, jako ti námořníci v písničce na rozloučenou, kterou za chvíli uslyšíte a kterou dnešní monitor končí. Od mikrofonu monitoru Studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí Ivan Votava. Naschledanou.